Jinak bych vám doporučoval se podívat na první část na kartičce. Proč mi to udělal? Ty jsi jedl strašně moc bombonů. Jsi tak inteligentní. To by bylo lepší, kdyby jsi byl zase zblázněný. Je někdo inteligentní, tak může počítat strašně moc věcí. Třeba miliarda plus 1299 se rovná... Klik. To musíš ti spočítat. Tak to spočítej. Mně se energickuje hlava. Běžte spát. Tak jo. Tak. Ty, já vím, jak usnout. Jak? Zavřít oči a trochu zatlačit. Zkusíme to? Maty, jsme milionáři. Dal jsem tolik ázek týzu. Vyhráli jsme 1 000 000 korun. Vážně? No jo, jasán. Přece mám tolik IQ, ne? Se na to koukni. Prostě nevěřím svým očím. Ještě jeden. Azek Twist. Další 1 000 000. 2 000 000. Jak jsi to mohl dát? Teď je to tak lehký. 1 + 1 = 2. 1000 + 2 000 000 = 1222. 2 200 202. A kolik se to rovná? Jsme spát. Vždyť jsou 3 hodiny. No ale já si půjdu spát. Tak jo, no, dobré. Maty, co děláš? Co dělá, že spí, asi nechce stávat. Maty, je ráno. A tak brzo. Když je 9 hodin ráno. Já se chci spát. Tady budou ty 2 000 000. Ne, to je plazma koule. Ty plazma koule, to nemělo být. Jo, jdeme to zapojit. Kde je to, já tady? Zapoj to. Jdeme se kouknout na návod, jak se to zapíná. Ne, koukni. Tak, tady to atomek je? A tady elektronek. Wow. Co kdyby to koplo? Chceme zasnout. O, tak to je hustý. Zkus to. Wow. Ne, je 7:21. Dělej počítači. Za chvíli začne. Dílka. Za chvíli začne. Když se všichni admin, dělej, ty to je sluchátka. Dobrý den, paní učitelko, promiňte, že jsem byl tady pozdě. Příklady, které jsou na obrazovce. To bude easy, tohle bude 555, to bude 1225, tady 1 326 000. 826 je to úplně lehoučky. Výborně, můžeš se odpojit. Tak děkuji, tak nashledanou. To bylo ta
tak lehký. Jaký příklad jste měl? Ani nevím. Co budem půlku dne zase dělat? Je vzkaz, ale tam je napsaný, že rodiče museli někam odjet. Že si máme udělat sami. Oběd musí počkat. Hej! Nemusíme počkat, já vím, jak se vaří palačinky. Na to! Wow. Hop, nachystej si talíř! Jo. Au, to strašně palí. Já mám nápad, když se docenem palačinky tou plazma kouli, tak to bude pálit. Už to nepalí. Když to nepůjde do normálně. Hej, potřebuji marmeládu, dělej! Tak jo. Au, tak tohle bolelo. Jak ses tam bouchla? Ty. Co se stalo? No, proč? Ty jsi dělal palačinky? Mhm. Aha. Zkusím. Ne, počkat! Jsem 30, dělej na vyučování! Jeden paní učitelko. No, jdu spočítat příklady. Kolik se rovná tisíc plus tisíc? Kolik se to rovná? Kolik? Paní učitelko, jako má známku? Trojku. Trojku? Tak nashledanou. Já mám trojku! A co tam ti budem zase dělat? Ani.